Já tady v Mikulově zrobím takový kolotoč, že se z toho všichni poserou a vy se taky poserete. Co? Počkej, to se točí, že, ten pičus? On to točí? To točí. Tak my jsme teď na Přepadovce v Brně. Přepadovce? Ale Hamas. Ale Akbar! Jedeme opět na mall party. Jedeme na vinobraní do Mikulova. No, cesta je docela zajímavá. Jedeme 140 Faťanem, Tigrem. No. No. To už nevíš, co máš říct, že? Nevím. Stydím. Jsme si udělali pauzu, že tu někoho okrademe a ujedeme, ale zase nic. Nikdo nikde. Plný autobus z krásných báb. Na to ještě tam. Čau holky. Čau. Jedou, vole, na to. Aby to ještě nepřišli, vole. Oni jedou do Jugošky, vole. O. Děkuji, děda řadí, vole. Ty, vole. Ach, nachn. Tak, když pijem, tak na mol. Piču, vole. Jdeme na mall party. Šachový turnaj jedem, oni to spatli kluci, fakt. Na Vinobraní, na Pálavu, vlastně do Mikulova jedem, že? Do Mikulova. No. A když pijem? Když pijem, tak na mall, no. Ale my jsme chtěli, ať nám to říkali policajti a... My už jsme pili, než jsme jeli. Tady Martin. Policajti Passatu. Takže jsme nepotkali ještě ty Passaty, že? Ještě ne, no. To je škoda, ne? To by tam odradila, ale Akbar, vole. Passat ten tady. A policajty. Máme i známku. No, já jsem sponzor celého víkendu, takže... Jo. A přibuje bomba. Jedem do Čiba, do Brna, co si udělali výlet, jdem do Čiba. Protože Čibo v Ostravě už nám smrdí a my chceme jiné, vole. Já vím, proč Lukáš tam jede, on jde totiž porovnat ceny, on to dělal v každém Čibu, vej. Já jsem ten mystery shopping, no. Jsme špatně zaparkovali, vole, ne? Jiný Tiger, Joel, máme dveře. Ty vole, no. Jedem? Už to bude. Chceš se smát? Se mnou mrtví lidi? Ty pičo, lidi mají. Co tam? No mrtví lidi budou. Mekáč. 4 kilometry. Tam se poťukáme. Jo, aha, tu je též ty piče. Spěkám! Já mám být zítra v Americe! Akbar! Ty pičovej. Bylo jsme byli někde na zachytce nebo tak. Rychle, jdu do Ikei! Sudě? Jo, paní chodila v Sudě po náměstí. Tak. Taky lavurčák. Říkáš, že už má 3 flášky a že je fajn. Tvoje si říkají, že si dáme 2 deci na chuť, že? Tady nevyjdou 2 deci na chuť. A tak už jsme tady, už to tak, kolik je hodin vůbec? Už jsou 2 hodiny, takže se mohli opět, ne? Ahoj Eliško, začám něco? Když pít tak na mol, řekni když pít tak na mol. Ne. Dělej, my to chceme. Ne. Dělej. Dělej. Můžeš mi říct, když pít tak na mol. Říkají všichni, ale Když pít, tak na mol. Já jsem Kay ze Sunshine. ty? A nebo Kai. Teda vlastně Kai. Já už jsem si to konečně ujasnila, teda jak vlastně. Hej ne, a dost vole, a dost. S tím hajzlu. Asi tak, no. To je jasný. Namyslel si. Jo tam polaglo, cíplek, počkej, má. Mám kusek dolí, jo? Ten úsek říká, dívej. Tak, dobré? Na přijde, Tak, ještě kusek. se nebudu rozšilovat. Je moje baba, spíš Matěka. Ne, dobré, stačí. Sej vidět? Nechci. Burča. Dívej, já ti něco neznám, se ti Burča, dívej, to tě zvali, ty máš lety na půlku, my jsme vyhrali 4 litry trout. No, nedej, zapají si do dále.
Víš, myslel snídaní, ani jsem nejedl dneska, že nic. A burčák jste jedl. Piju. Kurva, to je snídaň. Snídaně, oběd. Jo, a udělej večer. Dívej, chtěl jsem dělat řízky, dívej. Dobré? Už je pořízkát. A nažere kukuricu, dívej. A ten se to koupil, je to dobré? Kukurica, dívej. Takže budu ukrat, to už není, to už je tvrdání. A paní, ne? To paní nepije. Já to nechci. Ani ten pes je za mama, ten malý. A jde za mama, taky on je taky chudý jak vy. Pěm na mol, jaký pěm na mol. Došel. Řekl tam na foťák jednu větu? Ne, na foťák ne. To nevím. Já, víš co, můžeš urazit, ale musí odsaď. Co pak když chtěl urazit tady tuto? Na foťák ne. Tak my zase jdeme, jo? Monika, ty Kubí Burčák, tam to je pěkný babě. Litr burčáku v sobě. On ji bolí už hlava, už štězlivý. A mě je pořád fajn. Já jsem rád, že mám tady miláčka. Hop, chce do sebe. My jsme teďka právě začali pít, to je náš první burčák. Skoro. Je dost možné, že jsou 3 odpoledne. Já si No, my jsme trošku, nejsme úplně, ne, až tak moc, v pohodě. Spát, vole. V pohodě, jdeme spát, my už jdeme zpátky do Ostravy, protože všichni Španěl žrali. Jo. A nevím, tam asi mamko, čau. Je moje zima. Čau, mamko. Já už jsem vám říkal o té teorii 50 km. Ne, to zase bude uncut verze, že? To tam se bude muset všechno vystříhat. Ty vole, já si mám rozbil držku. Máme první burčák a... Máme první burčák, že? Já, tady to je úplně první burčák, co pijem. Fakt přísahám na, nevím, čau Darku. To už je náš druhý, je pěkně hnusný a strašně na to vezl do hlavy a já si spát, vole. Mě bolí hlava úplně, hej. Jsem vůbec nežral. Zase party in Dakar, vole. Zase ta sama písnička, akorát prostě modifikujeme ten chlást a to parkoviště jako přímo možná lepší, my tu jdem pařit. A slečny jsou celkem hezké. Sorry. A jich moc, ale Kamilo. Ale Kamila koří kabelky nebo kamelky, vole, já nevím, hej. A to, co děláš, vole, to je jak, vole, na tom, na hospodáři. Pravé zadní je trošku, víš, mě do piče, já všem už nevidí. My jdeme ještě na prohlídku zámku tady, a na velký sud, který jsme viděli sice už na náměstí, ale... My jsme cucali lízatka a potom se nám pletou jazyky a tak, to... Teď se třeba z marihuany, ale to nesmím nikomu říkat, takže... Ne, nám došel kokain třeba. No, Martin spotřeboval celý kokain, takže... Písničky. Plešatá hlava, udělej, čau. No, Martin dneska s námi jel, protože jsme přemluvili, ale kdyby nejel tady dneska do Šluknova dneska demonstrovat s Pleškama ještě, no. Nebo do Berouna. Nebo do Berouna, no, Zánou a tak, no. Jako Janův. Zánou, to je krycí jméno, víš, těho kamarádu. My máme pařbu v kufru mimochodem tady. To si znovu burčák, dětské. Kamila nás tady špehuje. Já jsem říkal, že nás bude špehovat, no. Ale v tom autě, tam vystrčil hlavu. Ne. Všude jsou samé kameny. Kamení a kamení. My strašně máme rádi burčák a koupili jsme si nějaké pivka a jsou nám úplně k hovnu, že? Tyjo. Protože jak pijem ten první burčák dneska, tak já už nevím, já už prostě nevím, co to říct. Uvidíme se za 4 hodiny zase v televizi, jo? To zatím tak jako čau. Čau, dětka. Za 4 hodiny možná ani žádná televize nebude, protože to je strašně rychle do hlavy, víš, jo. Ten jeden burčák. Jeden burčák. My pijeme furt ten stejný burčák prostě a nevím, prostě už to je prostě bezcenná flaška, ty vole, jako to. A si se grgnou do televize. Tak si grgni do televize. To už nejde. To si můžeš posrat do televize. No, jsi zgrcal do televize. Můžeš se zgrcat do televize? A hlad. Hej, chvilku jsem byl v autě a dívej se, jak se spočil, hej. Tak pičo, hej. Spodínkany. Ty jako pičo, fuj. Tak si říkám, vole. Neutírej se do mě, vole.
No, objektivu? Ne. Chci najít z toho. Jaké borky tam bylo, ideálně. Tebíral! Co tebíral? Spádej, by mě zajímalo. Tady? Je to naopak. To by neměl říkat, že? Asi takhle nás. Třeba nás to ještě vyhodil. Dej si. Dám si. A čím z toho piješ, čím je to lepší. Počkej. To točí celou dobu, vole. Jo? Tebíral. Strašně dobrý, je nealkoholický. Takže, Protože my jsme se rozhodli, že už nebudeme nikdy pít. Nám to připadá takové líto, že jsme pořád ožrali, když někdy jezdíme a tak. No mi mamko, prostě omlouvám mamko, až to uvidíš, tak mi, nevím, čau. Ahoj, Mišo. Kde je Marťa? Marťa je skovený. Ten DJ to snad vypl nebo něco takového. Toční a můžeš tam natočit další. Zlomíme mu nohu, dívej, zlomíme mu nohy. To nepůjde. Že to vypni a můžeš natočit další. Boris, vole, střílel, vole, na vrtulník. Já na letadlo střílel, vole, z garáže vzduchovkou. Bez diabolek. No, v vzduchovce nebyla diabolka, vole. Střílel, vole, na letadlo, vole, hokejistu. Na to, že tam ty frajery, co se tam natačuje, nebo jinak jsou 3 odpoledne, jo? 3 odpoledne. 3. Jsou 3, ne? Jsou 3 odpoledne, vole. Jsou 3. Tam jsou normálně, je tam třeba digitalizem, vole. Ne, vím. Ty vole. Máme do zálohy, vole. Dáme 1,5, vole. A já tu mám ještě další, vole. Počkej, já tam hodím ten vtip, vole. A party, děcka, salmonella. Stačí, vole. A já ti řeknu, že když piju burčák, tak jedině na mol. Hele, na mol. Jedině na mol. Jedině na mol. Na mol. A na tigera.